Tohle je teprve začátek něčeho velkého. Myslíš? Dej tě nahoře. Hned tam zajdu. Tohle je válka, Tome. Ode dneška jsme ve válce. Zatím jsem žádný potíže neviděl. Doufám, že sekáš latinu. Chci mít všude stráže a hlídače, a to non-stop. Tady, ve skladu, ve všech kšeftech. Jsou lidi pod naší ochranou. Na to... Chlapy máme na místě. Výborně. Takže po něm konečně jdeme? Brzy. Nejdřív ho ale musíme oslabit. Morello má policajty, politiky a dokonce i pár soudců. Nemůžeme je všechny přeplatit, tak je postrašíme, aby Morella sami hodili přes palubu. Stačí odpravit správního pitomce a zbytek si uvědomí, že držet partu s Morellem škodí zdraví. První ve frontě na futrál je tenhle šmejt? Geloty. Pořád ho žere smrt toho kluka, takže ten se k Morellovi zády neotočí. Kriste, teď nám dává zabrat od 32. Nechte mě ho vyřídit, šéfe. Proč myslíš, že jsi tady? Vinny už to všechno vymyslel. Radní chce s velkou pompou oslavit svoje narozeniny na parníku. Ve fakt velkým stylu chlást ženský ohňostroj. Taky chce přednést řeč novinářům. Jak to má zajištěný? Klasika, jen pár jeho chlapů s pistolema. Nikdo jiný nehne ani prstem, aby tohohle šmejda ochránil. Tak fajn. Vetřu se na tu party a ustřeli mu hlavu. Tak se zase uklidni. Geloty je křivák, ale není blbej. Jeho lidi budou všechny hosty kontrolovat. Bouchačku neproneseš. Takže co? Hodit přes palubu, ať se utopí? Nehraj si na chytráka, samozřejmě ho budeš muset odstřelit. Až se dostaneš na palubu, běž napříč. Máme pod palcem uklízeče, který na hajzlíku schoval revolver. A pak už si jenom počkáš. Vmísíš se do davu a dokud se neobjeví Geloty, budeš nenápadný. Počkej, než začne tu svoji řeč. A teprve pak mu pošli jednu mezi oči. Chceme to provést veřejně, aby se o tom mluvilo. Jasně. Ale jak se dostanu zpátky na břeh? Na tom už v docích pracujou sám s Paulím. Podrobnosti ti už řeknou sami, tak potom za nima zajdi. Tak fajn. Geloty to má za sebou, šéfe. Po dnešku už ho nebudete muset řešit. O tom nepochybuji, Tome. Buona fortuna, Tome.
prosím o pozornost, přátelé. Všechny vás nechám ale vidět vstupenky. Současně vás také prohledáme. Nejlepší je rodina ve městě. Děkuji. Kdo to dokázal víc? Ten si tebe taky pozvali? Nevypadáš zrovna jako někdo z pozvánku. Mám svoje známí. Jen v jiných kruzích. Tak já ti povím, co jsem nachystal. Mám tam námořníka, co na tom parníku dělá. Trochu se praštil do hlavy. Ale hadry má neposkvrnit. Díky. Jdu ho najít. Já věděl, že si jednou najdeš slušnej job. Nezapomeň, musíš být v klidu. Až budete kus od břehu, běž si pro zbraň. Správce jí zašel na záchodě. Jasný. Pak vylez na střechu, počkej na Gilotyho proslov a až domluví, provrtej ho. A jak se dostanu pryč? Paulí půjčil člun. Na konci proslovu spustí ohňostroj. Až se rozjede, připlujeme. Hlavně, abyste tam byli včas. Žádný strach. Půjde to jako po másle. Sekne ti to, Tome. Jestli ty hadry nesprasíš, nech si je. Padnou ti. Ty jsi ten novej? Že jsi zdal ale nača. Myslíš, že to zvládne? Že odkrouhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážného anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. Tak pojď. Ty, už to máš hotový? Jo, zrovna jsem chtěl šurovat hajzly. Pár hostů si stěžoval. Ty chceš dobrovolně čistit hajzly? To je fuk. Tamhle máš hadr pro ně všechny paluby. Neznám tě od někud? Ne, to si nemyslím. Přísahal bych, že tě znám. Nebyl jsi v odborech? Je mi líto, já nejsem jistý. Hele, námořník, ztrať se odsud. Myslím, že má kvůli mě problémy. Co je? Snad si nemyslíš, že si něco víc. Neviděl jsi někde správce? To ne, ale kdybych si měl vsadit, najdeš ho zlitýho ve strojovně. Musí mít známosti. Kde by jinak vzal tolik chlastu? Hele, dokud teče, tak mi to je jedno. Čau. Dobrý? Starší muž, mladé holky a spousta hluku.
jsi znal na čas. Tommy, že jo? Ten kvér jsem schoval na hajzlu na zádi. Prostřední paluba. Kde přesně? Popatrovejš. Přímo nad náma. Klíč je tamhle na stole. Ještě jednou mi řekneš jménem a budou tě pohodávat ryby. Jasný? Jo, jasný. Už ví, ty patříš Salierimu. A co s tím jako budeš dělat? No, tak pro začátek ti rozbiju hubu. Ježiši! Prosím, kam jedete? Čau, Čore. Doufám, že se bavíš. Dokud je otevřený bar, pane Radí. Jasný, dej si jednoho na mě. Rád vás tu vidím. Děkuji vám všem, děkuji a vítejte na mé malé oslavě. Jo. Tak, byla to krušná doba. Před 3 lety nás opustil můj drahý syn Billy. Nevinný pěšec ve vražedné válce gangů. Oběť choroby, zvané organizovaný zločin. Od té chvíle žijí jen proto, abych tuhle chorobu vymítil. Dnes bych rád oslavil 2 věci. Mé 50. narozeniny a lepší zítřky pro Lost Heaven. Vyženeme zločince z našeho města. Ať se utopí jako krysy. Děkuji vám. Děkuji vám všem. A nyní ohňostroj.